Zdravím všechny světy, ať už anime nebo hrané, a v dnešním videu se podíváme, jak je to s anime Record of Ragnarok a proč se na to podívat vůbec. Momentálně jsem dokoukal druhou sérii a proto to teď recenzuji, protože jsem se měl potřebu k tomu vyjádřit a přeživit se na té značce. To je jedno. Napřed se rozbavíme příběh. Upřímně, příběh je celkem slabý. Ne, že ne. Celý to o tom, že bohové nás chtějí vyhladit. Konečně. Ale postaví se jen do cesty Valkyra, která to nechce, protože tam je berou jako polobohy a pololidi. No a pak se rozhodnou uspořádat Ragnarok, jak tomu říkají, což má být poslední bitva mezi bohy a lidmi, kde je Heimdall ultimátní moderátor. Ano. Heimdall je ultimátní moderátor. Pochopně každý, kdo slyšel o severní mytologii, myslím originální a nemyslím ten splzněnej lore v Marvelu. A to já se odbočuji úplně někam jinam, úplně někam vedle. A asi tak. Tak my se zase vrátíme nohama na Record of Ragnarok. No a takže oni berou postavy z různých dob a dávají proti různým bohům. Samozřejmě původně nemají jak porazit, protože bohy může být jen božská zbraň. Ale Valkýry ze sebe dokážou dělat zbraň pro každého podle duše. Jenomže pokud umře ten člověk, umře i ta samotná Valkýra, protože je připojená furt na tu jeho duši. Upřímně to má i celkem emotivní scény a upřímně to má i srdce, ale někdy je ten příběh moc nudný. Proto si myslím, že je dobrý to sledovat jenom kvůli těm soubojům. To je asi ta nejkvalitnější věc na tom anime a je to spíše taková jednohubka, kterou si dáte, než bude hlavní chod, kterou se předkrmíte a pak si dáte jídlo. No a je to taky oddechový, než třeba vyjde nový Demon Slayer, třetí sezóna, myslím. A první část poslední sezóny, poslední série Attack on Titans. Jak to mohli udělat takhle? Všichni čekají na tu poslední část, poslední season. A oni udělají něco takového. No ale k tomu se budeme vyjadřovat, to by bylo na samostatný video. No a tady to video je to kratší, protože to je předkrm před dalším větším videem, které myslím, že pokud vyjde, tak by mohlo udělat boom, protože myslím, že to nikdo nenatočil v zahraničí, pokud ano, tak jsem si to nevšiml a myslím, že ani on určitě to nedělal nikdo z Česka, pokud se nemýlím. Každopádně pokud chcete detailnější rozbor tady tohohle anime, tak mi napište do komentářů a já to rozeberu víc do hloubky. Třeba tam dám i jména těch postav, protože nepamatuju si třeba tu Valkyru, myslím, že to byla Brunhilda, ale to si domyslím. No a zatím tady tohle to musí stačit, takže dejte like, odběr a my se uvidíme příště. Čau.